Nedokonečně se vzhodu tvoje autosko. Ah!
Thank you.
Muziku Dumiacen. Čtyři. Vybole. Dobře, já si zase umíru. Tohle se dojde jeden. Takže si musím spavnout. No a ty budou. Stand where you are.
neumí. Nevím jak. Dějí s konzolem? Ne. Ale jde to bez nejkejší. Hey. Уже, как-то...
Kdyby byla mapa i venkova. Já tohle tam to potřebuji, to je moje jediné rukovisky. Ne, že já šudu ruka. Z té auta. To je baví. Jo. Sim, jo. Já, jde mi to super dvaj. Je dvaj taky jenom se jen. Já bych si to super dvaj se náhodou, že já nevím. Bílu, jak je to, nekde má jen ten. Dva, tři, je to. Mladý. Ale je. Ale ty už nebavili, kde jsou? Chodí. Dvážka. Už nebavili nějaký cudy. Mně se je to do pojegelního. Ale jdi dál. Ne, ale to je zase město. Slušel se asi na městě. Já, je to jako vyštějovej. No co, mají to se asi právě to. To nejde být. To nejde být zpět. To mě stojí.
Okay. So the chick. Oh, hello. To jest to grube, bardzo silny. Ok, tak jsem si užil nějakou srandu a uvidím se večer a zatím čus.